zářila a vzduch se chvěl. Hvězda zářila a vzduch se chvěl. Hvězda zářila a vzduch se chvěl. Jasná noc se nad Betlémem stála. Ticho se tam hráli, na zvonky si zvonili bim-bam. Přišli lidé zdáli, povídali, pak chodili se. Náš tradiční akademie společnosti pro podporu lidí s mentálním postižením České republiky, kterou připravil Uhersko-Hradišťský okresní výbor této organizace. A hned na úvod prosím přijměte pozvání od dětí mateřské školy speciální Uherské Hradiště a mateřské školy Husova Uherské Hradiště na takovou malou cestu kolem světa. Já vám přeji příjemnou předvánoční zábavu. Dobře se bavte. Thank you.
Uherské základní školy Speciální Uherské Hradiště se pod vedením svých vychovatelek a paní učitelek pečlivě připravovali, aby vám mohli představit své taneční pásmo Ztratila jsem fjertušek. Doprovodí je k tomu cymbalová muzika Střední školy průmyslové, hotelové a zdravotní Uherské Hradiště pod vedením Pavla Šupky, jejímž primášem je Jan Mudrák. No a svým zpěvem toto vystoupení obohatí studentky zdravotního licea a studentky zdravotních asistentů. Základní škola Speciální z Uherského Hradiště. A nyní si přijdou na své milovníci podzimu, protože právě tak se jmenuje tanečně pohybové vystoupení Základní školy praktické a Základní školy Speciální ze Zlína.
Ay, ya lo sabes, ya lo sabes, ya lo sabes.
Spol svatého Bluka v čele s Honzou Vejdošíkem. Keep
tak... Čili jednu krásnou věc, kterou zpíváme, Slunečný hrob, takže chci pozvat na pódium. Ano, budou to děti ze základní školy speciální v Horeckém Hradišti, protože Sbor svatého Kyrilotočního se navázal v spolupráci. Krásnou spolupráci s touto školou, takže žáci vám nyní zaspívají ze spolem dvě písně. Činnosti, co lze si pod tímto výrazem představit, to nám přijde objasnit za malý okamžik, až se nám vyprázdní jeviště. Paní Mirka Veselá ze speciální základní školy speciální v Horském Hradišti. Muzikoterapie patří do skupiny expresivních terapií, je to pravohemisférová metoda, při které dochází při dalším působení dochází ke změně elektrické aktivity mozku v indukci alfa vln, které vlastně vedou k tomu, že dojde k synchronizaci pravé a levé mozkové hemisféry a k efektu jednotného mozku. Ten efekt u dětí je takový, že vlastně tělo vám začíná relaxovat, dojde k uvolnění, může tam dojít taky k odeznění tenzí a vlastně k celkové harmonizaci člověka.
Dneska to bude taková ukázka toho, co běžně děláme při hodinách muzikoterapie, protože je to jakási alternativní forma komunikace a práce tady s lidmi s postižením, ale nejen s postižením, je to vhodné taky pro zdravou populaci, je to výborná volnočasová aktivita. Tak. Jinak, co k tomu, opravdu to není nějak zvlášť nacvičované, my jsme jeli na jednu zkoušku, kdy jsme víceméně řešili to, jak nastoupíme, jinak vlastně to, co tady uvidíte, je opravdu výcud toho, jak se s dětmi pracuje.
Přátelé, vánoční svátky jsou za dveřmi, Vánoce klepou na dveře, jak se říká, a k té správné předvánoční atmosféře se rádi připojí i děti z folklorního souboru Trnéčka pod vedením paní Lenky Stohrové s vánočním vystoupením Pastýřská hra. Dobrodružně cymbalová muzika, střední školy průmyslové, hotelové a zdravotní v Uherském Hradišti. Tak, Trnéčka, prosím.
právě vánoční zpívání. Vystoupí žáci základní školy speciální se svými učitelkami, vychovatelkami a studentkami zdravotního licea a zdravotních asistentů. To znamená skoro všichni, téměř všichni. Pro podporu mentálně postižených v Uherském Hradišti paní Libuši Navrátilové. Dobrý den. A společně jsme také místopředsedkyně výboru paní Ivana Vintrová. Prosím vás. Dobré odpoledne. Vážené dámy a vážení pánové, milé děti. Již za několik dnů budeme slavit Štědrý den a následující vánoční i novoroční svátky. Proto mi dovolte, abych vám pro následující vánoční svátky předala srdečné přání. Nejdříve bych chtěla popřát těm nejmenším hodně dárků, hodně úsměvů, nejen těch vlastních, ale i na tváři rodičů. Vždyť Vánoce jsou podle mne nejkrásnější svátky, především pro naše nejmladší. Není nic pěknějšího, než bezelstně se radující dítě s nádherně zářícíma očima před osvětleným stromečkem plný krásně zabalených dárků. Těm starším chci popřát hlavně hodně dobrých kamarádů, na které se mohou vždy spolehnout, a připomenout jim, že u dárku rozhodně nerozhoduje cena, ale s jakou láskou jsou jim předávány. Všem dospělým přeji klid, dostatek rodinné pohody, neboť jsme to právě my, na kom vytvoření krásné vánoční atmosféry záleží nejvíce. Proto při tomto předvánočním choru se omlouvám.
nezapomeňme na rodinu a na své blízké. Nakonec bych ráda popřála všem pevné zdraví, dostatek životního optimismu a přeji vám, ať nezůstáváme sami, ať máme kolem sebe své nejmilejší a nejbližší, na které se můžeme v každé situaci spolehnout. A já jenom takový malinkatý dodatek. Děkujeme, že existují lidé, kteří mají v srdci lásku, a to nejenom lásku pro sebe, ale i pro druhé. To je pro nás velké štěstí a velká naděje do budoucna pro všechny, kterým v životě něčem ubral, i pro ty, kteřím svou prací, péčí a starostí se snaží pomoci. Děkujeme všem, kteří vnímají potřebnost a sounáležitost života a štěstí. Všem přejeme šťastné a veselé Vánoce. Krásné svátky vánoční a na závěr společná kolena. Na shledanou.